Takže čau. Přátelé, moje všechny, říkal jsem to ráno, všechny moje přednášky začínají slovem úvod, takže prosím vás, nečekejte žádný intelektuální tělocvik, jo. Opravdu se budeme povídat o absolutních základech, nebudeme zabředávat do nějakých detailů. Pokud by vás něco napadlo, na co budu ještě schopný jako po včerejší noci a dnešním dní odpovědět, tak večer od 7 do 8 je vlastně taková jako generálka na večerní party. Máme nějaký komunitní sraz vepředu v Campfireu. Nic jsem si, kromě toho, že otevřeme lahev, necháme ji kolovat, tak jsem si nic jiného nepřipravil jako program, takže případně můžete nějaký dotazy ohledně Neeru, ohledně kosmosu směřovat třeba tím směrem na tu 7. hodinu. Proč kosmos, stejně tak jako proč ráno Neer? O mě se ví, že jsem poměrně jako zarytej etereák, nebo že mám ten ekosystém rád. Proč jsem se vlastně poslední měsíce ponořil do těch alternativních, jak je to tady nazváno, na UTXO, do alternativních blockchainů. Je to z toho důvodu, že na alternativních blockchainech jsou vývojáři nuceni přemýšlet trošku jinak a nemůžou opisovat a kopírovat. Jsou krásný všechny blockchainy, které jsou EVM kompatibilní, které jsou prostě formutý Ethereum, všechny druhé vrstvy rollupy. Je to boží, je to rychlý, je to levný v porovnání s Ethereum. Nicméně vývojářům to nedává dostatek prostoru na to, aby dávali do toho celého ekosystému krypta nějaký nový myšlenky a nový pohledy. Protože prostě, když máte vedle sebe spolužáka ve škole, který má ten domácí úkol napsaný na jedničku, tak je pro vás snazší to od něj opsat, než vytvářet něco nového. A přesně tohle je ten problém. Všech těch druhých vrstev a věcí postavených na Ethereu je prostě snaží vzít Uniswap, forknout ho, dát tomu jako jinou barvu pozadí a pustit to na té síti. Zatímco ve chvíli, kdy jdete na blockchain, kde musíte použít úplně nový programovací jazyk, nemáte odkud prostě vzít a okopírovat a už to píšete celý od základů, tak se nad tím zamyslíte a jste schopni jako vývojář do toho projektu přinést nějaký nový pohled, novou myšlenku. To je to, co se mi vlastně líbí, že v těch alternativních blockchainech mají dneska vývojáři daleko větší možnost a jsou vlastně nucení k tomu, aby nějakým způsobem vyvíjeli ty, pořád tady, že vynalezáme kolo furt dokola, jako nic závratného se od dob nějakého DeFi Summer tady jako neukázalo. Nicméně aspoň to vidíme na trošku jiných pohledech těch vývojářů. Proč se o kosmosu tolik nemluví? Protože nemá marketing, je to tak. Já jsem jedna z obětí marketingu, nechal jsem si krásně kvůli tomu FOMu, který bylo kolem, že jo, aukcí na Polce, ty vole, super, na 2 roky zamkneme, dostaneme milionové odměny, je to skvělý, je toho prostě všechny plný jako magazíny, tak jsem si nechal osobně ten podzim toho kosmosu úplně utéct. Já jsem svoje první kosmosy prodával, nebo atomy prodával někde na $8, pravda, teď za těch 8 zase můžeme koupit zpátky, že jo, takže můžeme být v pohodě. Nicméně jsem to vlastně prodával, protože ten ekosystém pro mě nic nedělal, nic tam nebylo a nechci držet tokeny sítě, kterou nemůžu používat, jo, ten obyčejný hodl mi úplně neba. A ono to přitom fungovalo a běhalo, jenom se o tom jako nemluvilo a člověk musel chtít to zjistit, což je opravdu ten rozdíl oproti té Polce, protože se do toho ponoříte, tak dneska zjistíte, že kosmos z toho umí možná 10x víc než ta Polka, ale prostě se o tom jako nemluví. Máme v kryptu 2 skupiny lidí, jedni si myslí, že marketing je nějaký red flag, ale prostě bohužel jsme taková generace, taková nátura, že prostě ty podprahové reklamy a tlačení ze všech možných jako sociálních sítích na nás prostě jako tlačí a funguje, že jo? Takže když se o tom nemluví, blbě se to používá. To je přesně ten důvod ty aukce a druhá věc, protože funguje. Na druhou stranu, teď se bude mluvit o ekosystému kosmosu díky naší úžasné Luně. Mám tam pro ní věnovaný jeden slide, myslím si, že víc si ho nezaslouží, ale má ho tam taky. Tendermint. Začarovaný název, to, na čem stojí obrovské množství blockchainů, ani úplně nemusí spadat do rodiny kosmosu a jsou postavený na Tendermintu, protože Tendermint přináší zase trošku jiný pohled do celého toho fungování toho kryptosvěta. Co je Tendermint? Tendermint je nějaká množina technologií, která umožňuje budovat modulovatelné, škálovatelné a interoperabilní blockchainy. Honeypot za honeypotem, asi si to projedeme jedno po druhým.
ty pojmy v kosmosu se hodně motají, nějaký jako IBCčko, pak je nějaký kosmos SDK, pak je Tendermint, lidi v tom mají hodně velký hokej, prakticky je to tak, že to všechno, na čem se dá postavit něco v rámci kosmosu, tak vlastně je pojmenovaný tou množinou toho Tendermintu. Tendermint tady vzniká už od roku 2014, což není úplně krátká doba, když to vezmeme jako v rychlosti exponenciálního vývoje, který v kryptu prostě je. A například kromě kosmosu a těch projektů kolem něj, tak na Tendermintu je postavený i BSCčko. Můžeme si o BSCčku myslet, co chceme, stejně jako ve výsledku, že tu síť určují ty projekty, které tam jsou, a bohužel prostě obecně levní rychlý sítě samozřejmě nahrávají podvodníkům a scammerům. O tom jsme se přesvědčili, mám pocit, na tom BSCčku zrovna jako před rokem, že jo, při tom farmářském období tam, kdy za noc bylo schopný vzniknout 4000 prostě kopií nějakého pancake swapu, okradlo to lidi a potom to prostě zmizelo. Jedna z částí Tendermintu je Tendermint Core. Co je Tendermint Core? Je to engine na budování blockchainů. Je to to, jak řeší konsenzus té sítě, jakým způsobem bude fungovat. Je to postavený na systému Proof of Stake, což jasně přináší nám to rychlou finalitu transakcí. Můžeme tady vést hodinový diskuze o tom, jestli jako Proof of Stake dává smysl, jestli je lepší Proof of Work. Prostě já nevím, to je, jako budou do smrti mezi sebou bojovat androidáci a iPhoneáci, tak mám pocit, že prostě Proof of Work a Proof of Stake tady bude stát vždycky proti sobě a vždycky budeme říkat, že vlastně jedno nebo druhý tady není dostatečně dlouho, aby jsme zjistili nějakou jeho bezpečnost, nebo na druhou stranu, že to jednou už je tady dostatečně dlouho. Každopádně prostě Proof of Stake je evidentně to, co dnešní blockchainy potřebují, co potřebujeme pro adopci krypta. Ať už si odmyslíme cokoliv, ať budeme zastánci Bitcoinu, je to úplně jedno, ale jestliže chceme, aby jednou celá planeta používala prostě placení krypto, tak se shodneme na tom, že prostě 10 minut na blok není úplně to, co jako potřebujeme, že jo? Protože představte si před Vánocem a fronty v Tesku, když každý čeká 10 minut, až mu projde transakce. Je to protokol ABCI, což znamená, že podporuje všechny hlavní programovací jazyky. Když chcete programovat na Tendermintu, nemusíte být prostě programátoři smart kontraktů z Etherea, můžete dneska programovat v Javě, můžete programovat v čemkoliv, což je i ten důvod, proč mnoho nových blockchainů vzniká právě na Tendermintu, protože jste schopný, máte větší množinu těch vývojářů a když jste třeba po těch dobrých, tak se nemusíte úplně zaměřovat na jednotlivý programovací jazyky, ale jste schopný si vlastně ten programátorský tým sestavit podle kvalit a ne podle toho, jaký ekosystém a jaký programovací jazyk dává těm klukům smysl. Na Tendermintu funguje jakýsi byzantský konsenzus. Ten proof of stake je tam nastavený tak, že i třetina sítě se vám může chovat špatně, může se snažit podvádět a ten Tendermint to pořád ustojí. Ani třetina sítě vám ještě prostě není schopná tu síť a ten konsenzus v té síti úplně shodit. Druhá věc, která spadá pod Tendermint, tak je IBC. Všichni, kdo používáte nějaký kosmosí projekty, tak moc dobře víte, co je IBCčko, Interblockchain Communication Protocol. Je to jakási standardizovaná verze komunikace. Je to jednotný jazyk, jednotně nastavený pravidla, díky vlastně kterým můžou mezi sebou ty blockchainy komunikovat. A je úplně jedno, my všichni známe IBCčko v tom směru, že si vezmete, já nevím, vezmete si Atom, který máte na Osmosisu, pošlete si ho na atomovou síť, posíláte ty prachy mezi sebou, nicméně IBCčko neslouží pouze pro přenos té hodnoty, ale i informací. Například na Junu už jsou dneska napsané smart kontrakty tak, že vlastně i ty smart kontrakty jsou IBC, vy můžete prostě jedním smart kontraktem volat smart kontrakt z jakýhokoliv jiného blockchainu, který je na tom IBCčku postavený. To je něco, co tady prostě ještě nemáme. Je to něco, co nám slibuje Polka s tím rozdílem, že vlastně na Polce vždycky jdete přes ten Polka blockchain, vždycky jdete přes ten střed, někdo vám to tam určuje, že jo, protože ta Polka drží to zabezpečení. Tady vlastně mezi sebou ty blockchainy můžou jakýmkoliv způsobem komunikovat, mám pocit, že to tam na nějakém z obrázků je. Na IBCčku aktuálně běží 46 blockchainů, pokud se bavíme o ostrém provozu, o blockchainech, který běží, když tomu započteme i testnety nově vznikajících blockchainů, tak jsme na čísle 200. Což je celkem masakr. A když si vezmete, tohle jsou čísla, který jsem sosal někdy ve čtvrtek ráno, takže už jsme v nějakém našem jako bear marketu, nebo jak tomu budeme říkat,
korekci, nevím, jestli 70% je korekce, ale to je jedno, tak i tak se za 30 dní přes IBC transfery, přes ty komunikační kanály, přepošle 9,7 miliardy dolarů. A to se pojďme bavit o tom, že prostě ty projekty v tom kosmosu jsou nový a malý. Jako když řeknete kosmos, všichni znají Atom, všichni ty znají Teru, bohužel, ale tím končíme. A i na těch malých projektech, které dneska začínají, tak prostě ve fázi, kdy lidi odcházejí z krypta, celý to prostě chcípá, aspoň nezbudím FOMO, tak se prostě protočí skoro 10 miliard dolarů. To je na tohleto období opravdu obrovský číslo. Třetí věc, kterou vlastně Tendermint obsahuje a co je důležitý pro fungování toho Kosmos ekosystému, tak je Kosmos SDK. To nám jako uživatelům nic neřekne, je to prostě jakási sada nějakých základních kamenů, cihel, který vlastně Kosmos vymyslel a dává je volně těm vývojářům, který prostě ví, že když to na tomhle tom postaví, tak to bude fungovat a bude to komunikovat se všema dalšíma věcma. Je to prostě jako taková jako IKEA, jo? Když si koupíte tu stavebnici z IKEA, tak prostě víte, že všichni budete mít stejnou obývací stěnu, když to bude zrovna sedět, nebo vám tam chybí 4 šrouby. Ale bude to tak fungovat. Takže Kosmos SDK už je vlastně krok pro ty vývojáře, aby byli schopni postavit něco, co pustíte a prostě to bude se vším komunikovat a všechno bude fungovat. Opět to jsou nějaké jako standardy a normy. Tohle to, nevím, jak moc to vidíte na tom projektoru, tohle je aktuálně těch 42 blockchainů, který v Kosmos ekosystému fungují. Když se na to podíváte na webových stránkách, tak je to pěkně animovaný, běhají tady normálně kolečka mezi těma blockchainama při každém přenešení hodnoty nebo informace. Každopádně všechny ty čárky, které vy možná vidíte trošku rozmazaný, tak jsou vlastně real-time komunikace po IBC protokolu mezi jednotlivýma blockchainama. Vidíte, že to opravdu lítá, že samozřejmě ve prostřed je Atom, pak tady máme Osmosis jako největší, že jo, DEX aktuálně v celý kosmosí z rodině, tak víte, že odevšad jdou ty čáry prostě do toho Osmosisu a na Polce byste vlastně museli jít odkudkoliv na kosmos a někam. Ty jste schopni propojovat mezi sebou jakýkoliv dva blockchainy. Nikoho se nemusíte ptát, všechny ty komunikace fungují bez povolení, bez ověření. Tady jsem to trošku přiblížil, abyste přesně viděli, jak to vypadá v tom detailu, jak tam prostě lítají ty penízky a informace. A když prostě chcete být někdo do sebe povídat tady s ostatníma kamarádama, tak to prostě postavíte na Kosmos SDK a bude vám to fungovat. Není co jako řešit ani do vás, do toho ekosystému nemusí žádným způsobem přijmout. A tohle to je odáhnej obrázek s těma testnetama. Tohle už jako je mírně psycho. Pojďme se podívat. Byl bych rád, kdybychom jako dali víc času na dotazy, ať když tak to máme trošku formou nějaký diskuze. Na mý monology není úplně nikdo moc vědavej. Pojďme se podívat na nějaký nejzákladnější projekty, které v Kosmos ekosystému jsou. Na začátek je možná pro ty z vás, kteří třeba v kosmosu nejste, si je potřeba uvědomit jednu zásadní věc. V Kosmos ekosystému 97-98% projektů, které tam jsou, tak vlastně jsou samostatné blockchainy. Každá aplikace je na svém blockchainu. Mnoho těch blockchainů není otevřených pro nový vývojáře, nemůžete tam prostě přijít. Prostě tým Osmosisu si udělal blockchain Osmosisu, aby již na něm jedna aplikace. Nikdo jiný tam nemá šanci nic vytvářet. I proto je tam potřeba právě těch IBC transferů a můžou tam být. Vy si prostě takhle můžete krásně dovolit udělat pro jednu aplikaci blockchain a nic jiného na něm běžet nebude. V tu chvíli víte, že prostě ten blockchain vytváří, tu aplikaci vytváří nějaký ten vývojový tým. Nikdo jiný na ten blockchain nepůjde, nikdo tam nedá žádný skem. Trošku nám tady možná zrůstá možnost té důvěry, protože prostě víme, že ten blockchain je postavený tak, aby zvládal jenom tu směnárnu a nic jiného umět nemusí, nepotřebuje, nikdo tam nedoleze, nikdo to nerozvrtá, nikdo vám tam neudělá nějakou velkou škodu. Je to aktuálně nejvyužívanější projekt v celém Kosmos ekosystému. Za poslední 30 dní tam IBCčkem přišlo nebo odešlo 5,7 miliardy dolarů. A jestli jsme si říkali, že tam bylo nějakých 9,7 byl celkovej, tak vidíte, že opravdu většinu toho si odnesl ten Osmosis, protože je to vlastně decentralizovaná směnárna napříč veškerýma těma blockchainama, který tam jsou.
Takže dneska není většina projektů v kosmosu, možná zaplať pánbů, zalistovaná na žádných centralizovaných burzách, takže vlastně Osmosis je dneska jedna z mála věcí, pokud chcete mít přístup k nějakému novému tokenu z této rodiny, tak ho vlastně nikde jinde než na Osmosisu nekoupíte. Juno, můj favorit, zkusím jako být příliš nenadšenej, pár vruserů už mají za sebou, na druhou stranu, že jo, to každej. Juno se vymyká z toho, co nám vlastně nabízí Kosmos ekosystém, i proto je to pro mě jako do budoucna bavme se v timeframeu nějakých 3-5 let, až se uklidní to, co tady bude, až nás zmizí všechny pandemie a zmizí ten kreten z Ukrajiny, tak potom se jako bavme o nějakých jako ziskách. Teď asi jako řešit ceny u jakýkoliv z projektů je prakticky jako irrelevantní. Teď jsme ve fázi, kdy vlastně jako kvalita projektu a cena toho projektu nemá absolutně nic společného a můžeme debatovat o tom, jestli vůbec někdy cena tokenu nějakým způsobem korelovala s kvalitou toho projektu. Já si trošku myslím, že ne, protože prostě v tu chvíli, kdyby cena měla odpovídat kvalitě projektu, tak vám nebude třeba token Uni, že jo, lítat od $4 do 40. Ta burza funguje furt stejně, naopak je možná lepší a lepší a přitom prostě ten token je schopný odepisovat 90%, že jo. Takže pojďme rozlišovat kvalitu projektu a cenu toho tokenu, který má. Juno je totiž jeden aktuálně třeba ze dvou blockchainů, který je bez povolení. Co to znamená? Funguje úplně stejně jako Ethereum. Prostě se ráno probudím a řeknu si, a já nasadím svůj nějaký smart contract na Juno a on bude fungovat. Můžu. Na Osmosis ho nenasadím, na Kosmos ho nenasadím, nikam ho nedám, ale když si by prostě vývojář, který bude chtít vyvíjet pro Kosmos ekosystém, tak v dnešní chvíli můžu jít prakticky pouze na Juno, protože prostě můžu přijít a můžu ho tam dát. Má vlastně všechny vlastnosti, jako má Ethereum. Nikdo se vás neptá, můžete ho používat, můžete na něm stavět a každému je to fuk. Je plně řízený komunitou, což se v dnešní době taky nevidí, že jo, dneska je in, vracíme se zpátky ke 2017, jako tady máte tokeny, nasypte nám prachy, my vám do 2 let něco dodáme. Juno neprošlo žádným presalem, nerozdělili se žádný tokeny vývojářskému týmu, nedostali to žádný jako advisoři, nedostali to žádný strategičtí partneři. Juno bylo prostě rozdělený komunitě Kosmosu za stakeováním Kosmosu a to bylo jediné, co se dostalo ven. Takže jasně, bylo někde níž, jo, nebo za nějaký prachy, nicméně nikdy se vám nestane, že by vám tady seděli verliby, který prostě kupovali za 2 centy a na $20 vám to budou házet na hlavu. Takový člověk tady prostě jako není. Krása na celém Kosmos ekosystému je ta, že airdropy, takovou ten slovíčko, že jo, všichni pokřejeme, slyšíme airdrop, jsou z velké části dávání za staking, takže lidi, kteří ty airdrop jsou motivovaní uzamykat ty mince do stakingu, stahovat se z oběhu a velká část airdropů je za hlasování v propouzlech. Tohle je první síť, kterou znám, kde opravdu jako velká část komunity hlasuje o každém propouzlu, protože nikdy neví, kdy za ten daný propouzl přijde nějaký airdrop. Takže tady se konečně dostáváme do nějaký verze fungování DAO, který dává smysl. Je celkem jedno, jestli to lidi dělají z nějakého zjištního důvodu kvůli airdropu, ale prostě jdou a hlasujou. Asi se shodneme na tom, o DAO tady bude mnoho přednášek, já mám asi jednu zítra, že prostě lidi si ještě úplně DAO nezaslouží, lidi jako demokracie, mít možnost jako si zahlasovat, jako proč, tak mám ten token, roste mu cena, ještě budu hlasovat, jako něco si číst a vymýšlet, že jo. Takže ten Kosmos ekosystém na to šel přes ty airdropy a v tomhletom případě hlasování komunity funguje. Takže na Junu budete mít DEXy, je tam JunoSwap, budete tam mít, je tam mraky DAO, tím jak je to levný a umožňuje to, tak prostě obrovský množství DAO už vzniká na Junu. Jsou tam NFTčka, jsou tam ENSka, jsou tam prediční markety, všechno, co najdete na Ethereu, protože prostě nikde jinde na tom Kosmosu to ty vývojáři psát nemůžou. Teda, schoval jsem si to za předpokladu, že by ta přednáška byla výrazně kratší, než má být, takže bychom podrželi minutu ticha za Teru. Možná můžeme se jako přemýšlet nad tím, jestli Tera 2 bude dávat smysl. Já si myslím, že prostě bohužel. Nebojte se, i mě Tera pěkně spálila. Ne úplně za málo. Mrzí mi to z toho důvodu, že prostě na Teře byli v celém tom ekosystému za mě jako nejlepší vývojáři. Byli tam jako nejchytřejší lidi, byli tam naprosto skvělý projekty.
pokud bych jako měl narazit na pád Terry a UST, tak v tom vidím dva obrovský problémy. Za prvý prostě by na burzách mělo být zakázáno jet prostě na future stablecoiny. Jako to, že si můžu zašortovat prostě nějaký algoritmický stablecoin, je problém. A pokud je pravda, že prostě do toho zlikvidování Terry a UST je zainteresovaný BlackRock, tak pokud jste největší správce aktiv peněz na světě, nikdo na světě nemá víc peněz než vy, máte prakticky nekonečné zdroje, nemáte rádi krypto. Terra byl za mě jako jeden z mála blockchainů, který měl šanci někam jako dohnat Ethereum, protože ty defíčka tam opravdu byly dobrý a byly na profesionální úrovni. A vy to chcete zničit a máte prostě nekonečno peněz, tak to prostě na těch burzách zašortujete a zabijete to. Odnesli to prakticky jako obyčejný chudý lidi, kteří to měli někde na 14-denním zámku, že jo. Mě osobně jako teda zabolala za 18 000 dolarů, nebylo to úplně jako příjemný. Znám lidi, kteří v tom byli ještě o pár nul jako za víc. Říkám, mrzí mi to z toho důvodu, že opravdu nejlepší výváři seděli na Terře. Sami si to všimnete, jakmile Terra umřela, tak se blockchainy předháněly, kdo prostě ty vývojáře stáhne. Protože ty projekty tam byly skvělý a byly skvěle napsaný, aby tam byly nejchytřejší lidi. Terra 2, za mě jako bych do toho nedal ani dolar, protože co si budeme povídat, krypto nemá žádnou hodnotu, fiat nemá žádnou hodnotu, jediná hodnota toho je důvěra. A to je to, co nám jako drží nějaký ceny. A teď si můžeme sami sobě dát otázku, jestli někdo bude důvěřovat projektu, který dopad tak, jak dopad. Jo, takže a pokud ta nebude důvěra, tak teda 2.0 jako nemá šanci uspět. Na druhou stranu, v kryptu hodně rychle zapomínáme, za dva roky může být všechno jinak a může se skákat do Terry prostě po hlavě. Ten trh se chová iracionálně a nedivil bych se tomu. FMOS je další projekt ekosystému Kosmos, který jako může mít obrovskou váhu na to, kam se celý kosmos posune. Protože FMOS je kompatibilní nejenom s IBCčkem, takže si neumí povídat jenom se všema těma ostatníma 41 blockchainama, ale je i EVM kompatibilní, takže ho připojíte se k němu Metamask, máte šanci tam pozvat ty vývojáře z toho Etherea, máte šanci ty Etherové dapky prostě nabídnout těm lidem s výhodama toho proof of stakeu, té rychlosti, té ceny těch transakcí. Obecně se tomu říká Ethermint, což je vlastně úplně jako byla první myšlenka toho, jak jako spojit vlastně kosmos a Ethereum. Máte vlastně vygenerovanou adresu pro Kepler jako kosmosí peněženku, tak i pro Metamask jako Ethereum peněženku. Můžete si rozdělat něco prostě na jedný a dodělat na druhý. Za mě je to, co se týká do budoucna, opravdu jako jeden z horkých, asi jako velkých koní v tom kosmosím ekosystému. Teď navíc, jestli ho někdo stakeujete, tak ty jsme někde na nějakých jako 1100 APR za čistý staking, tak jako je to příjemný. Takže pokud, i když teď je pravda, že jako ta cena víceméně jde jenom nahoru po oznámení toho stakingu, zatímco ten trh pomalu jako a jistě umírá, nicméně na mě jsou třeba i teď ještě jako aktuální ceny FMOSu na nějaký jako dlouhodobý hodl, dlouhodobý jako dokupování v pohodě. Mnoho z vás to dostalo airdropem, možná to ani nevíte, jestli tady jakýkoliv uživatel Etherea, který nebyl na kosmosu, tak FMOS právě dával obrovský airdropy i za užívání Etherové sítě. Včera si myslím, že končila možnost klejmnutí toho airdropu a teď se to bude do září nějakým způsobem snižovat a pálit, takže možná se podívejte na stránky Kosmosu, na stránky FMOSu a možná tam na vás bude čekat jako pár stovek nebo $1000, o kterých jste ani nevěděli. A pokud to prostě budete chtít hodlovat a ty to ještě dáte za 12% ročně jako na staking, tak si myslím, že to není vůbec špatný. O Secretu tady měl nebo bude mít asi přednášku Petr Klein, narazí na to. Tady k Secretu je potřeba si říct jednu podstatnou věc. On do celého toho ekosystému přináší soukromí, ne anonymitu. Je to obrovský rozdíl, byť nám to možná nepřijde, ale i sam vývojářský tým Secretu se zatím stojí. Oni vlastně hlásají, že jako blockchain veřejný je super. Bomba, ať vidíme transakce, jako je to krásný, dává to svůj smysl, že jo, nemůžeme nějakým způsobem krást, chovat se špatně, jsme schopni odhalit podvodníky. Na druhou stranu oni říkají dobře, ale máš prostě právo na nějaký vlastní soukromí, protože přihlásíte se na OpenSea svým metamaskem a vlastně dokoliv je schopný vzít tu vaši adresu a trasovat jí. A teď je otázka, jestli vlastně tohle chcete a jestli ty lidi na to mají právo. Takže Secret dává prioritně to, že prostě nikdo
nikdo nic nevidí a vy si sami máte šanci určit, komu dáte přístupy ke svým adresám, ke svým tokenům, kdo je může vidět. Naprosto krásná ukázka třeba do budoucna, představte si zdravotní NFTčko, prostě máte svoji NFT zdravotní kartu, kde máte gynekologa, jo, to takový bude, kardiologa, zubaře a teď jako nechcete, aby váš zubař znal údaje, jak jste na tom zdravotně se srdcem, jako proč, jo, ať vidí zuby a hotovo. Tady vy jste schopný těm jednotlivým položkám v tom NFTčku dát prostě jasně říct, tenhle ten člověk může vidět moje údaje o srdci, tenhle ten člověk může vidět moje údaje o zubech a gynekolog může vidět nějaký jiný údaje. Takže právě pozor na to soukromí versus anonymita, protože to, o čem se to bavíme teď, je soukromí, ale pod anonymitou si všichni představíme to, že chceme ukrást finančák, že nechceme platit daně, že chceme za to kupovat zbraně, dětský porno, takový ty věci, které se nám prostě dávají, že jo. Jsme prostě anonymní, takže jsme grázlové. Noikoineři to o nás jako rádi říkají. Proto na to pozor, protože je tady jedna jako strašně sporná věc. Myšlenka se soukromím je super, ale nepřitáhne lidi do secret ekosystému. Lidi prostě bohužel, pokud bude velká adopce secretu, tak to nebude kvůli tomu, že oni jako chtějí mít to svoje soukromí a chtějí si to rozhazovat, že jo. Oni tam prostě půjdou normálně anonymizovat svoje etery, protože prostě bridge z Etherea na secret funguje super, nahrajete tady tam, máte z toho S-Ether a nikdo ho nevidí. Tohle to bude pro ty lidi lákadlo, byť to není poslání té sítě a teď je otázka, jak moc to bude kontraproduktivní. Tím, že na tom secretu máte vlastně anonymizovaný veškerý tokeny toho ekosystému, tak vlastně ostatní sítě to nemusí řešit. Jste prostě schopni se anonymně pohybovat se všema těma tokenama. Byť prostě pro nováčky je to hodně složitý. Jo, vlastně každý vrapovaný token na kosmosu je prostě není vidět, takže on vám někdo pošle nějaký jako S-Ether, Secret Ether, ale vlastně vy jste si ani sami sobě nedali to povolení, abyste to viděli, takže nevíte, že vám ty prachy přišly. Pro nováčky je to hodně složitý a myslím si, že do adopce tady máme jako ještě hodně daleko. Každý ekosystém má svoje sračky. Si myslím, že na tom se shodneme napříč jako všema názorima vlnama, který tady v tomhle baráku dneska jsou, tak samozřejmě, že těch 42 blockchainů, který na kosmosu jsou, nejsou jako všechny super a revoluční a inovativní, že jo. Jsou tam nějaký meme coiny, pejskový coiny a teď je otázka, jestli mezi ty sračky třeba budeme chtít zařídit i tu Teru a pokud jo, tak jestli jako starou nebo novou. Já bych ji možná na ní narážím moc, já bych jí strašně přál, aby uspěla, ale prostě i jsem jí odpustil ty prachy, ale jsem k tomu jako mírně skeptický. Přátelé, děkuju vám, že jste si nevyrušovali, že jste si nepovídali. Pokud máte nějaký dotazy, tak na mě, pokud mě nikdo neznáte, tak teda jsem Kryptovláďa. Aktuálně mi máte šanci vidět na nějakých třech, občas fyzicky a jinak na třech jako elektronických prostorech, klasicky na YouTube, každou neděli večer nebo každou neděli odpoledne v Kryptoakademii na stream.cz, kde je premiéra vždycky nový epizody a od předminulého týdne každou sobotu večer na Hobby TV v televizi od 8 v sobotu, v 9 premiérách v následujícím týdnu a vlastně každou následující sobotu máte šanci i na YouTube vidět ten předcházející díl toho Kryptotimu s nějakým tím týdenním zpožděním, kdybyste neměli šanci si naladit Hobby.